Takže ahoj, já vás vítám u dnešního videa a toto video je trošičku opožděný a hnedka uvidíte ten důvod proč. Tak ten důvod proč natáčím o pár dní později je to, že v sobotu přišla na svět naše Elinka, kterou mám teďko u sebe zrovna spinka a já jsem úplně asi nejšťastnější na světě, kdy byla a jsem fakt hrozně ráda, že jsem se z té ženy jakoby přeměnila v matku a hrozně si to užívám a mám to úplně nejvíc nejhodnější miminko na světě a jsem fakt šťastná. Nevím jako, jak to jinak líp formulovat, ale prostě tohle to je nejvíc. Asi každý, kdo prostě miminko už má, tak to zná a já jsem za to neskutečně, neskutečně ráda. Abyste se nedivili, proč já i Elinka jsme jinak oblečený, tak já je další den a já jsem to video už měla natočený a zjistila jsem, že se mi neuložilo prostě asi 10 videí, takže to celé povídání tady budu muset odvykládat znova, takže jdeme na to. Takže začalo to čtvrtkem, kdy jsem začala mít nepravidelné kontrakce, bylo to tak zhruba 7, 9, 10 minut, někdy 15 minut, pak to na půl dne přišlo. Když jsem si dělala vanu, tak jakoby neustávaly ty kontrakce, zůstávalo to tak nějak stejně, ale bylo to prostě nepravidelný. V pátek tak ty intervaly se jakoby zkrátily, už to bylo třeba po 7 minutách, 6 minut a tak a to jsem vlezla do vany asi zhruba tak 8krát za den a taky nepovolovalo to, bylo to pořád stejný. No a vlastně v pátek večer, tak jsem si šla lehnout, ale zůstala jsem v obejváku, protože ty kontrakce už byly jakoby čím dál silnější, ale jako dalo se to v pohodě prodechat. A nechtěla jsem budit přítele, protože jsem si to tak jako, jak jsem se to prodechávala, tak aby se v klidu vyspal. Takže jsem zůstala v obejváku. Nicméně jsem se tu noc vůbec nevyspala, protože vlastně ty kontrakce po těch 5-6 minutách mě vždycky, i když jsem kolem byla, tak mě zbudily, takže jsem se vůbec nevyspala. V podstatě ani tu noc předtím, protože tam mě to budilo každých 15 minut. No a ráno kolem 5. hodiny, tak jsem přítela zbudila a řekla jsem mu, ať se pomalu tak nějak jako dá dohromady, že bychom třeba na tu 6. vyjeli do Rakovníka, že už jsem cítila, že jako fakt jako chci jet. Ale říkám, ty kontrakce byly prostě jako, dali se v pohodě prodejchat, nebylo to nic hroznýho. No, takže jsme v šest nebo nějak půl sedmý vyrazili, na půl osmou jsme byli v Rakovníku, kde mě už očekávala moje porodní asistentka Káťa. Ta mi teda natočila monitor, ten 20-minutový a ptala se mě, kde mě jako to břicho bolí. Já jsem říkala, že mě to bolí jako při menstruaci, když mám menstruační bolesti, že jakoby dole a jde mi to do kříže. A ona říkala, že to jako asi na porod nevidí, že to budou nejspíš poslíčci, protože mě ty kontrakce na tom monitoru ustaly. Takže říkám, jo, dobrý, tak pojedeme domů, ale tak aspoň si v klidu, že vím, jakoby na čem jsem. Vlastně po tom monitoru tam přišla mladá doktorka, která mě ještě vyšetřila vnitřně a řekla, že už si mě tam nechají, protože jsem byla otevřená na 3 cm. Tak hnedka potom mě vlastně odvedli do vedlejší místnosti, kde byl porodní sál. Já jsem si tam na asi hodinku, jo, mezi tím Ruda můj, tak jel do Prahy na otočku, protože musel nutně pracovně něco vyřídit, fakt jako to nešlo odložit. A já jsem říkal, jo, v pohodě, hele, to než se rozjede, to bude prostě úplně, když to bude večer, tak budeme rádi. No, já jsem si tam na hodinku zdřímla, protože jsem byla fakt nevyspala, byla jsem unavená. Na škytku, veď. No a tak jsem byla unavená, tak jsem si zdřímla a když jsem se probudila, tak to bylo, myslím si, nějak ve 10:45, tak přišla ve 10:45, přišla Káťa a natočila mi znovu monitor tady Elinky, jestli se jí daří dobře, dobře se jí dařilo. No a vlastně, jak mi sundala ty pásy, tak jsem slyšela takový to pověstný lupnutí a říkala jsem jí, asi mi praskla voda. Taky že jo, vstala jsem a začala ze mě vytékat čirá tekutina, nebylo jí teda moc, protože malá to evidentně asi ucpala hlavičkou, viď? A já jsem šla na záchod a poprosila jsem Káťu, jestli mi napustí vanu. Káťa mi teda řekla, ať na té
na tom záchodě chvilku vydržím, aby malá jakoby líp se stoupila dolů, takže jsem tam prodejchala asi 5 kontrakcí na tu poslední, vlastně už dorazil i můj Ruda. A hnedka šel jakoby ke mně a já jsem si vždycky myslela, jakože jak ho budu chtít mít u sebe a tak, ale já jsem mu řekla, ať mě prostě v tu chvíli, jako když jsem měla tu kontrakci, nechá bejt, protože se mi to prostě snášelo líp. No nicméně pak jsem teda vstala a šla jsem do té vany. Do té doby ty kontrakce byly prostě jako, dalo se to zvládnout, jako už to nebylo nějak jako extra příjemný, ale furt si to jako tak nějak dalo. A vlezla jsem se teda do té vany a ta teplá voda to teda si myslím dost urychlila. Vlastně pak přicházely kontrakce zhruba po 2 minutách a těch posledních 5 kontrakcí, ty opravdu bolely, fakt jako, fakt mě to bolelo, i jsem si je prokřičela, myslela jsem si, že se mi to vyhne, ale ne, prostě nešlo to, jako jednala jsem instinktivně, že jo, takže prostě to. No a vím, že jsem pak jako se ptala, jestli jako rodit do vody, nerodit do vody, a Káťa řekla, že to je na mě, že jakoby, že ta možnost tady je, jenomže samozřejmě se mě problesklo hlavou, takže si mi nechci dávat 3,5 tisíce za to, že do té vany porodím. Takže jsem teda vylezla a sama jsem nevěděla v tu chvíli, jakoby, jak já budu chtít rodit. Byla tam připravená žiněnka, takhle jsem na bok sebou plácla a vlastně poprosila jsem tu doktorku, jestli mi podrží nohu. A pak to teda převzal můj Ruda, držel mi nohu, no a vlastně v tu dobu, když já jsem s sebou plásla na tu žíněnku, tak úplně ustaly ty bolesti. No a vlastně už v té vaně, teda když jsem vylezla, tak jsem cítila, že vlastně moje tělo samovolně prostě chce tlačit. Že chce tlačit a nedalo se s tím jakoby nic dělat, tak mi teda řekl, ať si zatlačím. No a nějak mi to jakoby, ty první 2 zatlačení úplně jako, ne, nešlo, ale ona mi pak Káťa řekla, ať si jako šáhnu do sebe, že jestli ucítím malou. Tak jsem cítila malinký hlavičku a to mě úplně nakoplo strašně moc, že už jsem chtěla, aby byla tady jako s náma. No a vlastně potom na další 3 kontrakce, tak malá byla, jako porodila se hlavička, no a na další kontrakci byla malá venku. Neuvěřitelný pocit prostě. Já jsem myslela, jak strašně budu brečet, jak budu dojatá, ne. Já jsem na ní prostě jenom zírala úplně, nevím, hltala jsem prostě, fakt jakoby byla krásná, čistá, nezmuchlaná, prostě fakt nádherná. A nevím, prostě byla jsem úplně v jiném vesmíru v tu chvíli. I na to tlačení prostě jsem byla úplně jinde. A ten porod byl fakt krásný, nádherný a přála bych ho každému. Takovýhle porod taky jsem měla, tak to bylo fakt super. Pak malou si vzal na chvilku Ruda, jenom jakoby na sebe. Já jsem se přesunula potom na tu porodní kozu, abych jako porodila placentu. To bylo fakt úplně hnedka. Samozřejmě pupečník jsme nechali dotepat, viď? Pupečník jsme nechali dotepat, to bylo taky hrozně rychlý. A porodila jsem placentu, hnedka jsem se pak otočila a malinkou mi dali jakoby na hrudník a já jsem si ji položila vlastně bříškem jakoby na prsa a nechala jsem ten první její životní úkol, ať si zvládne sama, a ona si tím kráčícím reflexem a tím klováním prostě našla prso a sama se přisála. Byla jsem z toho úplně vedle, bylo to docela i rychlý, fakt jí to netrvalo moc dlouho. A jako to, jak jsou ty děti reflexně vybavený, to je úplně neskutečný, že prostě takhle malý miminko chvíli po porodu, tak si dokáže jakoby najít prso a dokáže se přisát. A myslím si, že je to dobrý na startování toho kojení, s kterým teda absolutně nemáme žádný problém, ale o tom budu mluvit v dalším videu. Tak teda jsme měli téměř 2hodinový nepřerušovaný bonding, vlastně tam, když zkontrolovali mě, zkontrolovali malou, vždycky to abgarsko a kontrolovali u mě, tak všichni odešli a nechali nás prostě bejt a nechali nás se seznamovat a bylo to fakt úplně super. Jako já rakovnickou porodnici můžu doporučit všema 10 a všechny moje porodní přání byly vyslyšený i na 6 nedělí, čehož jsem se bála, ale o tom taky budu mluvit v dalším videu. Všechno naprosto super, jak ta moje porodní asistentka Káťa, tak prostě všichni doktoři, jak dětský, tak i ta doktorka, co měla na starost mě, bylo to úplně super.
Jinak teda jsem se neporanila, vůbec jsem se nějak jakoby nepotrhala, měla jsem tam jednu nějakou kosmetickou oděrku, která úplně ani nestála za řeč. Takže jsme to takhle krásně zvládli a já jsem úplně nejvíc ráda, že prostě to takhle dopadlo, že ten porod, který jsem si vysněla, tak opravdu, opravdu prostě tak byl. Jenom mě teda mrzí, že to video, který jsem točila včera, tak že se mi ty videa smazaly, protože bylo takový jako trošku detailnější a líp to jako vypadalo to video, takže se omlouvám trošku za tu improvizaci, ale co se dá dělat. Takže takový byl můj porod. Nádherný, krásný, ale hned by si ho dala znova. Teď se jenom můžete podívat na pár fotek a na pár záběrů, který jsem jenom tak sestříhala v rychlosti, jaký byly naše první dny. Tak, to by bylo pro tohle video všechno. Já doufám, že se vám líbilo. Omlouvám se, že bylo možná až moc detailní v některých věcech, ale prostě porod, no. A já jsem ráda, že už naší dceru máme tady u sebe a jsem fakt úplně nejvíc, nejvíc šťastná, spokojená, úplně si to hrozně užívám. A prostě tak, no. Nevím, co víc k tomu dodat. A trošku subjektivně musím říct, že je fakt nádherná. Budu se na vás těšit u dalšího videa, kde vám povím něco o 6. nedělí v rakovníku a o tom, jak jsme se vlastně ty první dny zžívali s Eliškou. A užívejte ještě takových těch klidných dní poslední do konce roku a budu se na vás těšit příště. Ahoj!